průběhu let 2019 až 2023 proběhl v 6 vybraných českých věznicích pilotní program Good Lives Model, který se zaměřuje na vězně odsouzené za násilnou trestnou činnost. Poslechněte si unikátní výpovědi přímých účastníků, ale i těch, kteří za projektem stáli a věří, že má takový program za ostnatými dráty českých věznic smysl. GLM, neboli Good Lives Model, se zabývá pachateli násilné trestné činnosti. Jedná se o dlouhodobou skupinovou terapii. GLM vlastně vystihuje ten samotný název, který je dobrý život, model dobrého života, kdy se zabýváme tím, že hledáme ty dobré věci ze života člověka, na který se dá stavět. Podporujeme je a myslím si, že to těm odsouzeným pomáhá. To, že nekritizujeme, ale hledáme to pozitivní. První kohorta GLM, kterou jsme měli, byla pro nás možná nejnáročnější, kdy jsme se vlastně zžívali samotným programem a zároveň jsme ty věci a ty metody předávali našim odsouzeným. Ty terapie probíhaly v této místnosti, probíhaly intenzivně třikrát do týdne po 4 hodinách. Odsouzení si vlastně po sezeních brali i domácí úkoly, které si museli vypracovávat potom na svých oddílech. Vlastně jsme pracovali s odsouzenými 4 terapeuté, 2 muži, 2 ženy, každý z jiné profese. Vlastně byla zastoupena profese psychologa, speciálního pedagoga, sociální pracovnice a terapeuta. A v rámci těch jednotlivých sezení a skupin jsme se navzájem střídali a potom jsme společně seděli a předávali jsme si ty informace o našich odsouzených. Pro GLM bylo dáno kritérium, aby se jednalo o pachatele násilné trestné činnosti a zároveň jsme vybírali odsouzené, kteří chtějí dobrovolně na sobě pracovat. Před tím výběrem jsme si sedli s odsouzenými z oddílu O11 Východ a řekli jsme jim vlastně o programu GLM a nechali jsme to trošku střebat a pak se nám, někteří se nám hlásili dobrovolně, někteří jsme to nabídli potom my sami, pro koho jsme shledali, že by to mohlo být třeba vhodný. Každý člověk byl určitá individualita, ale zároveň si myslím, že se tam opakovaly některá témata. Myslím si, že výrazným tématem tam mohlo být buď to nepřítomnost otce, nebo naopak rodiče, kteří se spíše starají o kariéru a nemají na své děti čas. Nebo třeba také domácí násilí v rodině. Zajímavé byly jejich osobnosti, že se mezi odsouzenými nacházeli odsouzení, kteří byli zvyklí mluvit a ty byli na začátku velmi hlasití, velmi se brali svoji pozornost na sebe. Naopak tam byli odsouzení, kteří byli zamlklí, styděli se, ze začátku o sobě vůbec nemluvili a bylo zajímavé sledovat v průběhu času, kdy ti, co byli na začátku hovorní, tak postupně umlkali a začali přemýšlet nad sebou a naopak ti málo hovorní, čím postupoval čas, tak začali více a více mluvit o sobě, dávali zpětnou vazbu druhým. Myslím si, že pro účastníky terapie GLM bylo velice těžké přebrat zodpovědnost sama za sebe. Z důvodu i toho, že se nás třeba často ptali, jestli můžeme dát radu, jak bychom se zachovali my v jejich situaci. A my jsme jim vysvětlovali teda, že terapie není o radách, ale že jsme pouze jich jenom průvodci na té jejich cestě. Že každý sám je expert na svůj život. V rámci vězení je pro odsouzené těžké mluvit sám o sobě. A je to těžší v tom úhlu pohledu, kdy vlastně, když přiznají svoji slabost, tak vlastně přiznají nějakou slabinu před ostatními. Takže to byla věc, kterou oni museli překonat, získat důvěru vůči těm druhým, aby jim dokázali vyprávět sami o sobě a tím vlastně odhalili svoje nitro. Takže dělat terapii v rámci vězení je taková zvláštní věc, kdy jsme někde na tenkém ledě a kdy vlastně to je věc, která může být lehce zneužita.
Takže v rámci terapie se snažíme vybudovat taky ten prostor té důvěry, aby oni byli schopni tohle to překročit a mluvit o sobě. Že to si myslím, že bylo úplně na začátku to nejtěžší, co jsme potřebovali překonat. V rámci terapie jsem měl možná víc těch silnějších momentů. Vybavuje se mi jeden odsouzený, nebo říkat jména, který v rámci terapie odešel. Už nedokázal zvládnout ten tlak, vstal a odešel z terapie. My jsme ho potom vzali zpátky, pracovali jsme s tím, co se stalo, proč odešel a dokázal o tom mluvit a vrátit to zpátky. To byl jeden takový zvláštní okamžik. Možná u toho samého odsouzeného bylo zvláštní, že to byl člověk, který prošel mnoha terapiemi, mnoha komunitami, byl zvyklý o sobě mluvit, dokázal velmi trefně dávat zpětnou vazbu ostatním odsouzeným. A když přišel okamžik, když měl plánovat svou budoucnost, a mluvím o svém budoucím já, tak to neuměl. Jednou jsme se dostali na nějaký prostor, kde to bylo velmi těžké. A bylo takové zvláštní pracovat s tím, aby jsme ho nasměrovali a dokázali mu nějakým způsobem pomoct s tím, aby dokázal nahlédnout svou budoucnost. Mezi můj nejsilnější moment z terapie s GLM bylo u odsouzeného, který vlastně skoro 6 měsíců popíral svůj trestný čin a vlastně na konci terapie GLM přiznal, jak vlastně spáchal ten svůj trestný čin, protože vlastně celou tu dobu, co byl uvězněný, myslím si, že asi cca 13 let, lhal vlastně i své rodině a vlastně říkal jim, že ten trest si odpikává za svoji přítelkyni. V rámci těch terapií GLM byly okamžiky, kdy jsme přemýšleli, jestli s některými odsouzenými pracovat dál nebo nepracovat. Vlastně v té první skupině tam byly dva odsouzení, takže najednou v průběhu terapii všechno začali zlobit, začali na sebe více upozorňovat. Jako tým jsme přemýšleli, jak je dál motivovat, mluvili jsme s nimi. Zvláštní bylo, že i skupina se proti tomu vyhradila. A pak nastal okamžik, kdy my jsme se rozhodli, že vyloučíme. A vlastně v tu samou skupinu oni přišli, že chtějí odejít. Takže to bylo takové vzájemné domluvení se, že ukončí tu terapii. Spíš bych doplnila teda kolegu, co teďka říkal, že vlastně vždycky tak během toho prvního až dvou měsíců jsme vždycky museli někoho vyřadit z té skupiny, protože i ta skupina, jelikož tam fungovala skupinová dynamika, tak sami poznali, kdo to myslí vážně a kdo tu skupinu narušuje. Takže vlastně vždycky po těch terapiích jsme si sedli s kolegama a vlastně probírali jsme to, jak se nám to vlastně jeví, co se tam děje v té skupině. A pak jsme teda museli vždycky někoho, nebo tak dva odsouzený vždycky vyřadit z té kohorty. Do terapie GLM byly vlastně vybráni odsouzení z terapeutického programu a dále tam byli i účastníci z klasického oddílu. A vlastně ty odsouzení, kteří byli vybráni z klasického oddílu, když se vraceli pak zpátky na ten svůj oddíl, tak vlastně trpěli, protože ty ostatní si je dobírali, neměli klid, nemohli rozebírat třeba spolu, co se dělo na těch terapií. Většinou vlastně ty odsouzení měli ještě domácí úkoly, takže potřebovali čas na to vypracování, takže ty ostatní jim to stěžovali tím, že se jim smáli, nebo jim to brali, trhali jim to, smáli se jim. Když jsme se dozvěděli, že toto se děje, tak jsme těmto odsouzením dávali možnost přijít o něco dříve na terapii a zpracovat vlastně ty úkoly, které dostávali, tak aby mohli zpracovat v terapeutické místnosti. Což trochu jim pomohlo a uvolnilo jim ty způsoby, jak pracovat potom dál. A určitě jsme se s nimi o tom bavili, jak to mají na tom oddíle, jak ty věci musí překonávat. Někomu to pomohlo paradoxně, že museli něco překonávat, ale myslím si, že to měli stížený tímto. Většina účastníků, kteří byli vlastně vybráni z těch klasických oddílů, tak se nám pak ukázalo, že většinou třeba i vynášeli informace, které jsme vlastně probírali tady na terapiích,
Takže pak vlastně po tom měsíci nebo po těch dvou měsících jsme se stejně s nima museli rozloučit, protože narušovali tady vlastně tu dynamiku té skupiny. Vychovatelé a dozorci, kteří pracovali s našimi odsouzenými, si postupem času začali všímat určité změny. Všimali si toho, že ty odsouzení s nimi mluví jinak, za určité věci jim poděkovali nebo poprosili. Takže si myslím, že i oni spatřili takový ten moment, že se někam ty odsouzení posouvají. My bohužel přímou jako vazbu od zpětnou vazbu od rodiny nemáme, ale máme od odsouzených, protože jsme se s kolegou vlastně domluvili a zřídili jsme e-mail pro bývalý účastníky, kteří se na nás můžou obrátit, píšou nám vlastně, jak se jim daří, po případě, co je trápí, jak je dál můžeme když tak nasměrovat. Takže přes ten e-mail máme jedině takhle zpětné vazby. Že vlastně ty vztahy, které byly poničené, buď tou trestnou činností, nebo tím uvězněním, tak se většinou u těch účastníků GLM napravili. Já se každým okamžikem učím. Ať už dělám cokoliv, tak se snažím, aby to mělo pro mě užitek. A v rámci terapie GLM si myslím, že mi to posunulo osobnostně. I to, že posloucháte příběhy odsouzených, tak vás nějakým způsobem ovlivňuje. Musíte na to reagovat. A pro mě každý příběh, který jsem slyšel, byl pro mě přínosem. Můžu poznávat to, jak lidé přemýšlí, jak jednají, proč jednají, jak jednají. A zároveň mě to učilo i novým postupům, novým metodám. Vlastně každý to sezení bylo unikátní a určitě mě obohacovalo tím, že jsem tady slyšela životní příběhy odsouzených, kteří se opravdu stali. A posunulo mě to v tom, že bych dále chtěla vlastně na sobě pracovat. A jakož vidíme tady, že ty úspěchy se dějí, tak dále bych v tom chtěla pokračovat. Pro mě úskalím byla časová náročnost. V rámci projektu nám byl dán nějaký časový rozměr, který jsme měli naplnit a dodržet. A pro mě bylo velmi složité pracovat s tím časem, protože jsme chtěli dávat prostor každému odsouzenému, tak aby věděl, že věci myslíme vážně. Nedalo se přeskakovat jen tak z jedné věci na druhou, ale potřebovali jsme je ošetřit, opečovat, tak aby dostali patřičnou péči. Proto i vlastně po té první kohortě se na ten čas trochu posunul, že vlastně z půl roku se to rozšířilo na 9 měsíců. A vlastně teď, když se přemýšlí o té standardizaci, tak vlastně ten čas je ještě daný trochu delší. Takže si myslím, že když je pak daný ten čas na tu práci samotnou, tak se i lépe pracuje a můžeme věnovat ten čas všem tématům, které jsou potřebné projít. Projekt GLM vnímám jako šanci pro odsouzený, takže si myslím, že je možný, aby se zařadili do normálního života. Terapie GLM odsouzeným pomáhá naplňovat svoje životní hodnoty tím způsobem, aby neobližovali ostatním. Takže my hledáme ty dobré věci, aby byly naplněny tím zdravým způsobem, tak aby nemuseli se k tomu patřičnému a kýženému dostávat takovou zkratkou, ať už v podobě násilí nebo v podobě krádeže nebo čehokoliv dalšího. Ale učíme jim a pomáháme, aby toho naplňovali tím dobrým způsobem. Takže si myslím, že z toho úhlu pohledu jim terapie pomáhá žít dobrým životem venku. Terapie GLM si dovedu představit jako nástroj, kterým budeme dál pracovat. Myslím si, že za těch několik let, co tady jsem ve věznici, jsem tento model poznal jako jeden z těch nejlepších, který přináší efektivní práci s odsouzenými a kterým přináší možnost změny a nápravy. Chci ještě zmínit to, že vnímám jako důležité, že to GLM vlastně jsme propojili i s prací odsouzených. Že vlastně většina odsouzených, kterými jsme pracovali, jsou to v rámci věznice zapojení pracovně, kde pracují pro společnost AGGA, kde pracují v call centru. A myslím si, že propojení
terapie a práce se nám tady projevila jako jedno z nejlepších propojení, které může být, že zároveň se učí každodennosti, každodenní práci a zároveň taky i otevírají svoje nitro, přemýšlí nad sami, nad sebou a tohle propojení posouvá potom v životě dál.